Děkuju za pozvání, všechny vás vítám. Tak máme nějaký čas k něčemu. Když jsem byl malej, nechutnal mě květák, špenát, dlouhý modlení a latinská mše. Nevím, jak se to měli vít. A no tak jsem tomu přišel postupně na chuť, mimo té latinské mši teda. Ale modlitba, nějak nás to nedobře nás, neuvedli nás do toho. Říkali jsme texty, které vymyslel, jako děti jsme říkali texty, které vymyslel někdo dospělej. A bylo to příliš těžký a nesrozumitelný. Nebudu říkat takový to pod konským pirátem a v tom svatém kočkování a tak dále. A jak to děti takhle slyší. No, nikdy jsem nechtěl lidem chci spát něco, co by mě nechutnalo. Jídlo, které by mě nechutnalo. Nějak jsem se k tomu postupně časem dostal jaksi k rozhovoru nebo k setkání v modlitbě s Pánem Bohem, že to je příjemný, že to je nejvíc příjemný. Ale řekl bych, že u katolíků je modlitba takový zanedbaný téma, představy o tom jsou dosti hrůzný. A mimo to, no jdeme na to nějak z druhé strany. Tak já nejdřív řeknu, co mě nedávno potkalo. V pátek ve 10:45 telefon, paní, kterou jsem jednou nebo možná v životě viděl, tak mi volala, že její 18-letý syn, nějaký chlap ho vyhodil z auta a je na benzinové stanici. Jsem byl naštvaný, utrávený, ve 10:45 v noci, jo? No ale co můžete dělat, to mám jel. Maminka říkala, si by mohl přespat na faře, jsem ho přivez a řekl jsem, ne, do hotelu, na zámek a řekl jsem, mladý muži, o půl deváté můžete přijít na snídaní na faru. Mezitím už jsem se ale dozvěděl, kluk, maminka hodná, táta naprosto k ničemu, před 2 lety se mimo jiné oběsil. A prostě nepoužitelný chlap, toho kluka snad někdo taky ve 14 letech zneužil. Kluk studoval střední školu, ve 3. ročníku to zapích, začal pracovat, ale po 14 dnech, protože ráno vstávat, rozumíte, a do práce. A potkal se s nějakým mafiánem a dílerem drog a ten mu řekl za půl roku 500 000. Tak se toho člověka chytnul a nevím, co všechno spolu páchají nebo nepáchají a občas ten člověk ho zbije nebo ho unese, někoho někam odvíst autem, to je trestný, nebo ho vyhodí a tyhle se vyhodil. No, mladý pán přišel o 11:30 na faru. Asi neměl hlad, tak snídaně nebyla. Tak jsem s ním mluvil, udělal jsem ten test, papír, já, a namalujte mi svý lidi blízký, protože má hodnou maminku a prarodiče a tak dále, kde máte toho mafiána. A to nebudu říkat, co já, dlouho. A říkal jsem, prosím vás, tak vaše maminka je hodná, že jo? Co ta vaše maminka pro vás všechno udělala? Poslouchejte, jak dlouho vás živila? 18 roků? Víte, kolik to je za těch 18 roku peněz? My se dohodli 100 na den, aby se to počítalo, jo? Měl s tím potíže, neměl kalkulačku, tak na potřetí snad se nějak trefil. A takhle jsme spolu mluvili, a co doma, a co jízdenky, a ošacení, a to, že u nás bylo doma hezky a že nás maminka naučila vkusu. A jsme povídali. Přišli k nám tuhle do... Pak to spojím. Přišli k nám tuhle jaký pražáci, 30 dětí do kostela, v pátek večer jsme vypravovali, který obraz se poved a který se tam nepoved. A kluci nekosteloví taky. A
Říká, co to tam je? Nahoře ten iluminátor. Jsem koukal, jaký iluminátor. A my tam máme ten trojúhelník s tím božím okem. A ty paprsky, jo? A jsem říkal, to já nemám rád. To nemám rád, protože víte, co nám říkali, teď to řeknu. Pro vás to je srozumitelný. Bůh nás sleduje, jo? Oko velkého bratra. Bylo to nepříjemné. Je, já to nemám rád. Dobře, ale tak, dobře, tak já to řeknu jinak, jo? Tak poslouchej. A říkal jsem jednomu klukovi, jsem říkal, jak dlouho tě maminka chovala? Kolik hodin, víš to? Koukal? Říkal, to neví. Já to taky nevím. A zeptej se maminky, aby ti řekla, kolik hodin strávil v její náruči. A víš, co ti řekne? Co řekne? Nevím. To já nevím. To já nevím. A poslouchej, ale když se zeptáš Pána Boha, ten ti řekne, to já vím přesně na hodinu, jo? Takže Bůh je ten, kdo vidí všechno hezký, co my děláme. Nám to říkali s tím okem, opačně. Ale tak, když se na to kluk ptá, tak to musím říct nějak šikovně, aby to bylo stravitelné. Že? Tak, prosím vás, dneska mnoho lidí hubuje na život. Nejhorší jsou důchodci. A jsem taky důchodce? To není pravda. Důchodci jsou hrozný. Samozřejmě, že ne všichni. Ale oni jsou nesnesitelní. Říkám, tak, a jak to bylo dřív? Říkám, prosím vás, můžete se odstěhovat do Ruska? Tam ještě leda co funguje. Nic není pro vás ztraceno. Ale oni jsou hrozní. Ale, no jo, protože podívej se, samozřejmě, že my se pohybujeme v jiné společnosti. Ale jinak dost. No nic, vy si to přeberete. Ale je mnoho lidí depresivních a neumí se radovat ze života. Pan doktor Radkin Honzák má takový heslo, to je báječný člověk. On tady byl vlastně, ne? Tak, to vám gratuluju. Pan doktor Honzák říká 3+3, říkám to tady. V 17 hodin si každej všimněme se, zastavme se. A byl to tady. Nemusím opakovat. Dobrá? Aha. A všimni si, hele, co tě potěšilo v životě? Co tě dnes potěšilo? 3 věci. A 3+3 a 3, kdy ty jsi udělal něco hezkého tomu člověku? 5 hodin odpoledne? A když to zanedbal, tak to můžeš ještě dohnat. Tak on říká 3+3. Ale Židi říkají něco jiného. Židi byli pronásledovaní od nás křesťanů, to jenom řekl zkratku, za Marie Terezie ještě, nesměli vlastně půdu, nesměli vykonávat řemeslo a jenom jeden syn z rodiny se mohl oženit, aby v říši nenarůstal počet židovských dětí. Takže měli tvrdý život, těžké, další věci říkat nebudu, občas v jiných krajinách pogromy a jeden rabín, protože vyrost na Bibli, že jo, tak on řekl, poslouchejte, my Židi, my, víte, co uděláme? Budeme se snažit 120krát za den si všimnout něčeho hezkého, co nám prokážou lidi, nebo co máme od Pána Boha. Protože naše bohatství přece nespočívá jenom v majetku, nebo v přízni gojů. Víte, kdo jsou gojové? Jako my jsme gádžové pro Romy, tak gojové jsme my, nežidé pro Židy. Tak. A ten Žid se ráno probudí a kouká a nádherný východ slunce a řekne, Hospodine, ach, to je krása. A ani za to nemusíme platit vstupný gojů. A Bože, děkuji ti za to, že mám krásnou ženu a že mám zdravé děti a tak dále. A 120krát za den. A oni si všímají, jak jsou bohatí a těší se, že žijou. A to je, víte, to je ohromný přístup, je to biblický přístup. Tak já k tomu něco povím, to byl takový úvodeček, jo? Ještě s tím koukáš, jak závěr toho příběhu, proč to... No tak, kluk nevěděl, víte, co ta máma pro něj udělala.
On si neváží, jsem říkal, až objevíte někoho, kdo pro vás udělal tolik, tak mi ho přijďte ukázat. Tak já třeba lidem říkám, protože naše bohoslužba večeře Páně je díků zdání, a my vždycky přijdeme poděkovat za to, co ten týden nás potkal krásného. A tak jsem jim říkal, prosím vás, vy spočítejte, vy rodiče, spočítejte, kolik jste dostali od rodičů jídla, ošacení. A chtěl jsem po mámách, aby řekli, kolik hodin asi to děcko v náruči, než vyroste. A naše mámy, to poradce k tomu neměli, a tuhle tam byla, na jaře tam byla Drahuška Kvapilová, z Olomouce, řekla, já ti to spočítám. A tak napsala, a já už nevím, jestli 6,5 tisíce nebo 7,5 tisíce hodin. Tak a teď já jsem říkal, poslouchejte, kdyby jsi měl chůvu, tak 50 korun to je málo, ne? Tak 100 korun, jo? Ale operky v zahraničí prej 200 korun. Tak poslouchejte, tak to spočítejme, kolik to je. A to je rozdíl, jestli nás chová operka, nebo jestli nás chová maminka, nebo babička, nebo dědeček. To je kvalitativní. A tak jsem říkal, tak zkuste něco spočítat, vy rodiče, co jste dostali od svých rodičů, a vypravujte svým dětem, protože bylo trošku nešikovný, říkat, že ten, víš co, já do tebe vrážím. Jo? Ale ty děti jsou chytrý, a když my budeme vypravovat, jaký my máme rodiče, co jsme od nich dostali, ale no tak to je už, a to já si jich vážím. Představ si tohleto. Víš, a to je jenom špička ledovce, ty děti už to vědí, dole je ten velký kus, jo? Poslouchej, to je špička ledovce. Tak děti, když se děcko narodí, tak většina rodičů, nebo já nevím, já jsem to nepočítal, ale mnoho rodičů se na děti těší. Je pravda, že některé děti nebyly vyhlíženy, přišly trošku jako vetřelec, ale důležitý je, aby byly přijatý, řekne pan profesor psychologie, pan profesor Smékal, to my víme, aby byly přijatý a přijímaný. Tak. A když se děcko narodí, tak rodiče tomu děcku vyprávějí, kým pro nás seš. A ještě než děcko rozumí té mateřštině, než se to naučí, tak rodiče tou péči ukazujou, kým pro nás seš. A pak až, když už jste velký, tak říkáme, kdo jsme my Novákovi, a dědeček a babička z jedné strany a z druhé strany, a co jsme my byli záč, a my jsme, a vy jste Hanáci, a jo, prostě je taky Haná, že jo, dobře, kousek odvedle, my se známe se Smékalovými, dobře, a kdo jsme my Češi, nebo teda Moraváci a Hanáci, kdo jsme my Evropané, kdo jsme křesťané a tak dále, tak rodiče tady jsou pro děti a takhle oni pečujou. A neřekneme to, Hospodin to pak řekne, ale aha, tak dobře, Hospodin to tež, protože rodiče tady jsou pro děti, lékař pro pacienty, učitel pro studenty, úředník pro občany. Něco to znamená? A Bůh je tady pro nás. Nevěřte těm, kteří říkají, že jak si my Pánu Bohu sloužíme a já nevím, co všechno, jo? Tak to teda já jsem v životě Pánu Bohu neposloužil. Nemůžu mu ani zavázat kaničku u boty, protože on nenosí kaničky u boty. Jo? Tak, ale takže to máme trošku zvláštní, pohanský. A Bůh řekne, až mě poznáš, já o tebe budu tak pečovat, že si mě zamiluješ celou svou bytostí. Vy jste to neřekli těm svým dětem, kdy máte termín, paní? 3. prosince. Těšíte se, ne? No jo. No to je. A to já, no. Nemůžu se u toho zdržovat, to vy víte, jak to je. Tak. Takže my to neřekneme těm svým dětem, ale počítáme s tím, že až nás, my bude tak tolik pro to děcko, že si nás zamilují celou svou bytosti. My jsme byli rádi, že naše maminka nebyla němá. Tuhle jsem viděl paní na nádraží v Bratislavě, němá s holčičkou, jo? Tak jsem pozoroval, tam procházeli. Naše maminka nebyla němá, to bylo dobře,
a uměla báječně vypravovat, co my jsme od ní všechno slyšeli, tak a tak vypravoval. A podívejte se, je báječný, že Bůh s námi mluví. To není samozřejmě. Pohané si představovali božstva podle svých vládců. A ty vládci, že jo, ty se dostali nahoru která hezká ženská se mu líbila, tak, a který kůň, a protože kníže nekrade, je všechno pro něj, a pohané jsou tady, poddaní jsou pro tu vrchnost. A pan hrabě se moc nebavil s poddanými. Jel okolo někdy, tak ty sedláci, chalupníci, ale že by se s něma bavil, a proč by se s ním, to byli, prosím vás, nějaký vesničané. Tak, s Pánem Bohem to je jinak, Bůh řekne, já jsem tady pro vás, a Bůh se s námi baví, Bůh k nám mluví, vypráví nám, kým pro něj jsme. Nejenom řeči, to až později, přes to svoje slovo, ale celou tou péči. Nádherný svět a milion odstínů barev a kolik vůní a chutí a tvaru a tak dále, až oči a srdce přechází. A Bůh řekne, pro tebe byl stvořen svět. A ty jsi hospodář a střeš. Střeš všechno to bohatství před zlem v sobě a okolo sobě. Tak takhle Bůh s námi mluví. Takhle s námi jedná a nikdo o nás nemluví tak pěkně jako Bůh a nikdo s námi nejedná tak láskyplně jako Bůh. A pak vypráví o sobě, kým já jsem pro tebe. Tak, k soužití s druhými nutně potřebujeme komunikaci. Sedí tady odborník a my řekneme, já trošku musím taky do té psychologie, taky jsem u pana profesora tady studoval, v Brně 2 semestry. A my víme, že se potřebujeme k soužití setkávat a komunikovat, neříkám jenom mluvit, protože víte, že nekomunikujeme jenom slovem, ale někdy nějak a beze slov. A to všechno má ohromný význam. Pohané se obraceli k božstvům. Božstvo bylo mocné, je důležité mít dobré vztahy s těmi mocnými a nejmocnějšími. A oni si snažili božstvo získat a usměřovat a tak dále. A když dávali, tak aby dostali. Na to mám příklad, který si ještě pamatujeme. Paní Naďová, nyní Nečasová, když byla tou mocnou ženou, tak ledajaký lidi jí dávali kabelky nebo nějaký drahé věci, ale víte, ne proto, že se jim nějak líbila. Proč? Dali, aby dostali. To je přesnej takovýhle, víte, pohanský přístup, který se vyskytuje i u nás, protože my jsme dost ještě zůstali v tom pohanství. Tak prosím vás, Bůh s námi mluví první, jsem řekl, a my to nepokládáme za něco samozřejmého. Nebo jak kdo? Muslimové, když je čten Korán, tak se chvějí. Jak by ne, že s námi mluví Bůh? Nevím, jak u nás v kostele. Nic moc. Tím čouděním to ne, tím okuřováním to nespravíme. Jak reagujeme na slovo Boží, jestli si toho považujeme, jestli jsme toho plní, jak potom říkáme, pane, řekni jen slovo, ale řekni a já budu uzdravený. Víte, jestli to říkáme jako náboženskou frázi, nebo jestli to je jaksi schvěním. Když jsem se zamiloval samozřejmě do jednoho děvčete, že jo, pak se mi to řekl a ona mě řekla, že mě má taky ráda. Vyskočil. Letěl jsem, vznášel jsem se. A Bůh se nám tolikrát takový důležitý. A my jsme se na to nějak zvykli, nebo já nevím co. Tak prosím vás, víte, mě zajímalo, jak ten Ježíš
v rodině vyrůstal. Ježíš je pro nás důležitý. Se můžeme dozvědět, jak žili, na co si hráli. A to já nemůžu tady, a jsou tam hry, které si hráli. Víte, jaký hry? Říkám, děti nevím, jestli skákali panáka, to nevím. To je moc stará hra. A na co si hráli? Tak zkouší. Na svatbu a na pohřeb. Je to tam. Čuknu a víme, jo? A jiný hry. A to víme. Tak jak žili? Víte, tak to mě ohromně zajímá. A Ježíš není, jestli se neobjevil v Izraeli, jako když spadne meteor z nebe. On vyrůstal ve veliké kultuře. To už mě zase se rybí jazyk. Tak a od malinka viděl, jak tatínek a maminka 100krát za den si všímají hezkých věcí od Pána Boha a od lidí a děkovali za to. A ráno, že Bože, děkuji ti za to, že žiju, že jsem otevřel oči, že sám můžu slíst z postele, že se můžu sám oblíknout a tak dále. Tak. A Ježíš to nasával a všímá si, jak ho mají rádi rodiče. A rodiče mu vypravovali, že Bůh, co on a jak vnímal otce, to přesně nevíme. Víte, jak k tomu přišel, jako děcko nebo co je, to trošku nevíme. Ale potom můžeme vidět, jak Ježíš žil, jak si z toho přátelství s otcem, že unesl všechnu trápení a to příkoří, jo? Zkusil jako pes, pomluv a tak dále. Jak to unes? No, veliké přátelství s otcem. Doma měli báječnou rodinu. Rozuměli si. Takže on od malinka viděl, že ty starší si všímají a chválí tvůrce za to, jak se nám věnuje a za všechno bohatství a krásu světa. Tak. Tomuto způsobu modlitby, který je příjemné. Co k naší kultuře, ještě odbočím, k naší kultuře patří poděkovat, poprosit, pozdravit, usmát se, umět se rozdělit, nabídnout druhému pomoc, přiznat chybu, omluvit se a snažit se to napravit. A pak další kroky. A s tím se začíná už od dětí. A pětiletý děcko, pro něj není problém, když mu koupíme zmrzlinu, aby poděkoval. To je samo. A my jsme to tak přijali a nám se to líbí a dokonce to ještě narůstá. Já jsem měl ještě před lety psa a dřív to bylo trošku jinak, jo? A ne, tak ještě to jinak řeknu. Potkám děvče, má hezký psa. Říkám, máte krásného setra. Setr to je jeden z nejkrásnějších psů. A ona řekne, děkuju. A to třeba, když já jsem byl mladý, tak takhle jsme neděkovali. Já jsem takový trouba, že když mě někdo něco pochválil náhodou, tak jsem honem, abych nebyl, jsem odváděl řeč. Teďka to je při gratulování. Aha, Jana říká, že to je při gratulování, to je pravda, jo. Jsem měl 70 a pro mě to je dosti mučivý. Vladimíre, to ti budu vyprávat, co jsem zjistil, jak ještě na tom pracuju. Ale jak málo se mám rád, mám v tom dluh. Protože my se máme mít rádi tak, jako nás miluje Bůh. To je dost pracný. Pro mě velice pracný. Ale ty Židi jsou vychovávány v tom. Ježíš samozřejmě, jeho kamarádi, v tomhletom oni žili. A oni mají způsob modlitby, říká se tomu beracha. A u nás bohužel se to nešikovně překládá jako požehnání. Požehnaný si Hospodine nad chlebem a nad vínem a tak dále, a tak dále. Je to nešikovné a dokonce jsem zjistil, že i čeští Židé
protože mám nějaké modlitby, staré, staré židovské a tak dále, že oni tam taky my ti Bože žehnáme. Požehnaný si Hospodin. A je to nepřesný, já vám to vysvětlím. Tak, beracha znamená dobrořečení. Máme české slovo dobrořečení. A to dobrořečení, víte, to je dobrořečení, znamená dobré mluvení o Bohu a o lidech. A co do toho patří? No, žasnutí nad pozorností toho, kdo nás obdaroval. Nad jeho štědrostí patří tam obdiv, chvála, oslava, velebení, úcta, uznání nezasloužené péče, jak to, že ty se mnou přátelíš. Vyznání jedinečnosti Hospodina. Prostě všechno dobré mluvení a oni to mají takhle bohatý. A samozřejmě děkování. Patří tam taky prosba, ale to uvidíme, jestli to stihnu. My jsme trošku ustrnuli v pohanské prosbě. A to pak třeba, když na to vyjde čas. Patří tam žehnání, ale to taky máme trošku spletený a nevíme, co to znamená žehnat, co to je, ale je to ohromně zajímavý a krásný a přínosný. Tak uvidíme, co stihneme. Tak prosím vás, začali jsme číst Bibli a teď vidíte, jak tam hvězdy a měsíc, teď byl ten úplně tam mráz a kroupy a voda a všechno tvorstvo a leviatán a ptáci a zvířata. Ano, všechno tvorstvo chválí svého tvůrce. Víte, tou krásou, jo? Kráva se telí a pase se a srnky a je, to je tekra a oni chválí. Nevědomky, to jsou existenci, jak jsou dokonalí, jak to funguje. My to umíme ocenit, jo? Ale člověk má tu výsadu, protože máme rozum, že my si to uvědomíme. Vnímáme existenci Pána Boha a dokážeme mu vyseknout poklonu, jo? To dobrořečení, řekneme. A vidíme nějakou krásu, předevčírem večer, slunce a ještě barevný les, já jsem zavolal Janu do okna, říkám, podívej se, ach, to je krása. A říkám třeba, a to je modlitba. Úžas. A neobtěžuje nás to. Nás to pozvedá. A ty Židé se snažili, víte, a to jde samo, a když si to, čím víc si toho navšímáš za ten den, když jsme byli my malí, chodili jsme o prázdninách na borůvky a paní doktorka, ona je kuchařka, to ti bude. Tak, na borůvky, po první třídě jsme děti nazbírali litr. Po druhé třídě 2 litry, po třetí třídě 3 litry, takhle to šlo dál, je. Maminka tam hodně a přinesli jsme borůvky a ten bylo borůvek a tak se zavařovali a koláče a buchty a tak dále. Mohl bych vyjmenovat asi 10 věcí. A čím víc my jsme nazbírali těch borůvek, maminka udělala koláč, u nás se říká berůky. A berůkanec, to je ten koláč, slabý těsto a hodně borůvek. Se říká, to se pije. A tak, čím víc toho člověk nazbírá, tak pak má tu hostinu. A čím my během dne si nazbíráme těch pozorností, to je pro tebe, tak já vidím, jak se opečovávám. To je příjemný. A Ježíšovi říkali, rodiče, že ho říkali, to víš, my tě máme velice rádi. A Otec nebeský tě má ještě víc rád. A není větší krásy, když je člověk milován a když člověk umí mít rád. Není většího bohatství a větší krásy. A tak Židé si to, a my jsme to od nich přejali, to je velikánská kultura. A říkám, jde to samo, to je jenom část si modlitby a část dobrořečení. Ale je to nenásilný, vůbec nám to nedělá potíže a chutná nám to. Tak. Základní modlitbou v písmu je chválihodný je Hospodin, nebo
Velebíme tě, Otče, dobrořečíme ti, oslavujeme tě. V žalmech jsem řekl, tam všechno tvorstvo chválí svého tvůrce a taky lidé za to, co nám Hospodin prokázal a prokazuje. A pardon. Když se podíváme na chvalospěv Zachariášův nebo na chvalospěv Ježíšovy matky, až si všimneme dole těch čísliček, víte, to jsou jaksi sebraná místa z písma, ty autoři znali písmo, věděli o tom dobrořečení a pak si vybrali takovýhle rozinky a udělali z toho takový nějaký vánoční cukroví, jo? Takovýhle pamlsek pro sebe a my tu modlitbu známe a používáme a je úžasná. A o Ježíšovi slyšíme, že on mnohokrát dobrořečil. Děkoval otci za to, že se věnuje maličkým a ne těm nafoukaným. Při večeři páně vzal chléb a dobrořečil nad chlebem a dobrořečil nad vínem v kalichu. Vzal 5 chlebu a 2 ryby a taky řekl berachu, to dobrořečení. Bral děti Nora do náruče a řekl nad nimi berachu, speciálně to žehnání. To třeba k tomu ještě dojdeme. Tak, u Lazarova hrobu na hřbitově řekl otče, děkuji ti, že jsi mě vyslyšel. A on charakterizoval celý svůj život tak, že řekl otče, já jsem tě oslavil. Já jsem tě oslavil svým životem a můj život je dobrořečením k tobě. Ach, my máme tak krásné přátelství. Tak vidíte, že Židé jsou v tomto způsobu doma a těší je to. A no, řekl jsem, to je krásné být středem pozornosti někoho. Takže děkujeme, ale jde to ještě dál. Všímáme si věcí, tak dobře, jídlo je jako potrava těla. Slunce svítí, bez slunce nemůžeme žít. Voda je úžasný, životodárný živel. Ale potom my si všímáme ještě něčeho, co je za zrakem. Myslím, za tělesným zrakem. Vidíme slunce, vidíme chleba nebo svíčkovou a voní to, nebo koláč. Ale my pak vidíme, co je za tím, že maminka vaří s láskou. Že pekař je hrdý na to, my máme tak úžasný chleba z nekoře. Každý už po léta snídám chleba suchý, on je tak dobrý, a chocenský jogurt, bílej, bez oho. No, jak já se mám, já si tak vychutnávám život. A modlitba je pro mě, jídlo je pro mě modlitbou. A nemusím mu toho říkat zdravá Maria. Jo, řeknu, ach, Pane Bože, to je, jak my se máme, naši předkové se tak vůbec neměli. Tak takhle my žijeme tím dobrořečením, ale řekl jsem, že když potom vidíte cokoliv, ne, vodu někdo načerpal a přivez a papír někdo a strom a... Já mám rád stůl, stoly to je nejdůležitější nábytek, zeptám se děti, oni řeknou nejdůležitější nábytek, stůl, židle a postel. Každý máme svý, stůl máme společný a... Tak, a máme dubový stůl, pořádný. A teď mně došlo, ne, kdysi dávno, mně došlo, zaprvé, že nebyly žádný stromy, pak Bůh vymyslel stromy a dub. A tenhle ten dub a z toho budou mít Václav 20 stůl na faře. A on to ocení, to já si občas pohladím to dřevo, jo. To je nádherné. Kdo tam sedával přede mnou. Ale že Bůh na mě, víte, že to je, často ty věci jsou osobním darem. Vypravuju jdu po stráni, koncem června, na začátku července jsou jahůdky, ne? A já říkám, Pane Bože, můžu si natrhat? On řekne, jsou tady připraveny pro tebe. Co sníš, to je tvoje.
A ty jahůdky jsou červený a mají tvar srdce a voněj a mají chuť a jsou léčivý. A podívejte se, a tahle ta, kterou si dávám do pusy, to Bůh vidí. No to je, víte, to je osobní pozornost. Ptal jsem se děvčat malých, ještě předškolních, co je víc, když by našli prstýnek, nebo když by jim ho někdo dal. Samozřejmě, a to ty děti jsou chytrý, ne to věděli. A co je víc, když se koupí svetr, nebo když ti ho maminka uštrikuje. Samozřejmě, že to je, jsou chytrý. A cítí to, je to jasné. Takže my objevujeme za těmi dary postupně dárce a jeho vztah. A pak dokonce, no a taky se učíme s těmi věcmi zacházet a ptáme se, k čemu sloužej. Tak my se třeba dneska ptáme, pan prezident je pro zrušení limitu těžby hnědého uhlí. Tak on není zvyklý se ptát pána Boha, nebo aby se zeptal pana kardinála, třeba by mu pan kardinál poradil, co si o tom myslíme. Ale my máme jaksi s úctou zacházet, víte, ten náš postoj, že máme úctu k životu a úctu k tomu tvůrci a že nešeredíme s jídlem, ani se slovem, ani s těmi věcmi, a když je použil, aha, pane Bože, jak si to představuješ? Máme na to takovou jednu větu v modlitbě, páně. Bože, jak si to ty představuješ na nebi? Jako na nebi? Hele, jaký jsou tvý plány? Aby my jsme to tady nemařili. Aby to bylo k užitku. Jako v nebi, tak i na zemi. My většinou si tady něco vymyslíme a chceme na pána Bohu, aby nám na to dal razítko, aby se to stalo. Jako na zemi, tak i na nebi. Ne. Tak my se ptáme, podívejte se, a k čemu můžeme používat. A tenhle náš postoj je úžasný. Úcta k životu, buduje to vztah, obdiv a vděčnost a přivádí nám to ke správnému jaksi postoji. Tak vidím tady tu maminku těhotnou. Podívejte se, Bůh, víte, co si povídáme s dětmi. Proč si nás Bůh vymyslel? My jsme dost trapiči, to ty děti ještě netušej, to se budou učit v dějinách, jaký my jsme trapiči. Proč si nás pán Bůh vymyslel? To jsou starosti. Tak se zeptejte se vaši, proč vás chtěli. Tak tatínek s maminkou, to máte fotky, ne? A tak se tady se políbili při svatbě a jak se k sobě měli a do dneška se v sobě má a snaží se a tak dále. A proč jste chtěli nás? A když to lidi umějí, no to není jen tak odpovídat na takový otázku. Těžký, že? No, my jsme potřebovali, snažíme se mít s tatínkem rádi, ale my jsme se chtěli ještě někomu dávat. Dalšímu. A to se stane, že mají děti, rodiče mají nějaký počet dětí, a ještě máme jako rezervu, ještě by jsme tam. A Bůh nám svěřuje to, co má nejcennější, a to jsou děti. Já se podívám, kolik je hodin, dobře, ještě něco povím. Já to stejně nestihnu všechno. Ale to nedal kousek, že jo? Tak podívejte se, tak Ježíš pozoroval, jak ty rodiče žijí. Jak tatínek, jakou modlitbu říkal nad chlebem. Jak se choval k mamince, jak jí děkoval za to, co ta Marie Josefovi, že jo? A tak dále. Jak se chovali, my na to máme třeba knihu Babička od Boženy Němcové, to je krásná mytologická kniha, tam je ukázáno, na čem stojí naše kultura a co naše kultura znamená. A je tam ukázáno, jak ty lidi se chovali k chlebu, k potoku, ke stromům, ke zvířatům a k bláznivé Viktorce třeba. O, to je kultura. A když se Ježíš narodil, to ještě Božena Němcová nebyla, že jo? Ale tohle to on nasával. Od 5 let s tatínkem chodil po stavbách. Ono se říká, že Josef byl tesař, ale asi nebyl. Asi měli stavební firmu. Víte, jak to bylo? Tak, mě říkala, pane mistře, my bychom chtěli domek.
tak přišli a na něco si to nakreslili, co a jak a odkrokovali a co kde bude. A Josef položil ty základy. A potom, kdo měl ruce a nohy, tak nosil kameni. Tak ty chudí lidi to měli z neopracovaného kamene. Pan mistr to klad a postavili ten dům a pak kroviny a tak dále. A i jednoduchý nábytek. My bychom dnes řekli, udělali dům na klíč. A tak kluk s tátou od 5 let na stavbách. Koukal, jak se táta chová k lidem, jak se k sobě lidi chovají. Víte, jak to je. Přišli strejci na návštěvu a nebo Ježíš šel s tátou na návštěvu a hostitel řekl, pánové, dobro řečme. A řekl modlitbu, já nemám čas, abych tady říkal, jejich modlitbu nad chlebem. Udělám takovou vsuvku. Zdědil jsem doma modlitbu, Bože, požehnej nás a tyto dary. A asi do 50 let jsem se to modlil, jsem to převzal, to je hezká modlitba. A pak jsem si ale uvědomil, no, dobře, Bůh nám žehná, to znamená, zvěstuje nám, že pro nás má připraveny další dary, nebo co nám dává další. No ale jak má Bůh požehnat ten chleba? V Talmudu jsem četl takovýhle příklad. Nějaký muž se trochu ztratil cestu v té kamenité poušti, a, no ale naštěstí nějak našel a došel k místu, kde byl strom. Strom měl v kořenech pramen a měl nějaký ovoce, není řečo, jestli fíky nebo datle. No tak se tam dopotácel, napil se, odpočinul si ve stínu toho stromu, najedl se toho ovoce a potom řekl, strome, co ti mám přát? Abys měl stín, no ty ho poskytuješ. Abys měl pramenitou vodu, tu máš. Abys měl ovoce, rodíš výborné ovoce. Tak já ti přeju, aby ze všech tvých semen a sazenic vyrostly stejné stromy jako ty. Víte, když já vidím, že to jídlo, že ten chleba je zdravý, jestli pak je ten pekař zdravý. Máme filé, třeba řekneme, no jo, kde pak ta ryba, naše maminka říká, kterým pak moři asi plavala ta ryba. A pak jsme říkali, co ty rybáři, jsou chudí? Má ten rybář manželku? Jsou zdraví? Víte, a takhle my se nad těmi věcmi učíme, jak si objevovat, co všechno je zatím. A pak přijdeme na to, ano, že sídlem se nešeredí a nenecháme se zbytky. A já nešeredím s modlitbou a beru si tolik slov z modlitby, kolik stačím spotřebovat, neboť nesnáším zbytky. A skoro nikdy jsem sám se nemodlím Otče náš celý, ale třeba potřebuji a třeba řeknu Otče náš, buď posvěceno tvé jméno. Tomu jsem dlouho nerozuměl, co to je posvětit. To je se světle. To nemám čas to teďka. To je moc krásné se na tom pídit. Ale pomohla mi, potomhle mi slovo, zasvětit se. Pan profesor Smékal si zasvětil rodině a psychologii. A někdo umění, a někdo sportu, a někdo a tak dále. Tak. A manžel se zasvěcuje manželka a ona jemu. A rodiče se zasvěcují dětem, to znamená žijou pro ně, tomu rozumíme. A Bůh se zasvětil nám. A řekl jsem, že my, když tady dobře zacházíme s těma věcima, když je správně užíváme, tak takhle si se
přidáváme k tomu tvůrci, spolupracujeme s tvůrcem a s tím dárcem, on nám to dává pro potěšení. Byla by zvláštní kapitola, co se u nás stalo v tom křesťanství. My jsme z pohanů, víte, a dlouho se nečetlo písmo a zůstalo nám mnoho z pohanství. Tak, paní doktorka Smékalová, paní profesorka, je výborná kuchařka. Já jsem to neměl prozrazovat, abyste se netlačili k ním do kuchyně. Jo? Ale přijít k ním, to je modlitba, samozřejmě. Cože? Někteří tam chodí na exercici. Jano, nebuď přidrzlá. Tak, počkejte, já jsem to spolknul. No, že je výborná kuchařka. Ne, předtím. Proč jsem začal o tom jídle? Zasvětit se. Já jsem chtěl říct něco hezkýho. To je hrozný. Tak už to neříkej. To je hrozný. Už vím. Poslouchejte, nebudu se ptát tady u Smékalu. Když se vám něco podaří, čekáte hosty nebo máte svý lidi? A co máte nejradši, když ti vaši strávníci, to je jedno, jestli to jsou děti nebo hosté, tak co máte nejradši? Když jim chutná. A když by si hosté, ne, to je, hele, já se musím krotit, ale prosím tě trošku, jo? Já si ještě přidám. A to je asi hostitel nejšťastnější, ne? Samozřejmě, že se nešeredí s těmi dary. Samozřejmě, že ne. A je nám odporný, když ty Římani zvrhlí, se najedli a pak to vyzvraceli a to je ohav. Ale my, ty Židé umí žít a Ježíš taky, víte, že jo. A my jsme z toho pohanství a teď my jsme docela říkali lidem, že Bůh nám nabízí některé dary, došli, jestli to není taková úplná zkouška, a nejradší má, když mi řekneme, ne, já si to odřeknu. A přišel jeden krásný člověk, osobnost, a přišel, byl u nás poprvé, a on řekl, já jsem vegetarián. A chudák Jana, co měla teď podávat, jo? Tak, ale teď, víte, bychom měli, protože a tak dále, ale mám pocit, že Bůh dává nám některé dary a my místo, abychom z nich udělali modlitbu, abychom jaksi posvěcovali ten, aby jsme to užívali, já nemám nic proti vegetariánům. Já měřím spíš na jiné věc. Ne, to si, tak si vybereme, nemůžeme spráskat všechno, že jo, nebo že můžeme, to vůbec ne. Ale kde se vzal ten pocit, že Bůh má rád, když my to odmítneme? To je zvláštní. Dokonce tím opovrhujeme. Takže nemají jiný život a vrátím se k Ježíšovi. Takže chodil po stavbách, tohle viděl. Šábes, všichni se vykoupali, ostříhali nechty. Ježíš šel s tátou do synagogy. Pane tam koukal, se četl z písma, si hodně pamatovali. Přišel domů, maminka, prostřený stůl, dvě svíčky a tatínek říkal požehnání a říkal, víš, Ježíši, šabat je královna, my říkáme královna šabat. Žádná královna na světě není tak vítaná jako královna šabat. A my jsme boží lid, protože říkáme stejné modlitby u jídla a čteme stejné úryvky písma a nad tím přemýšlíme, to si budeme ještě vypravovat. No a přišli domů, maminka ty dvě svíčky, víte, jak to je, po svatbě dvě svíčky, protože jsou dva. A jak se narodí další děcko,
tak se přidává další svíce. A maminka, maminka je anděl světla, maminka je první posel od Pána Boha vůči dětem, samozřejmě s tátou taky. A ta maminka rozsvěcuje, jak oni to, to je nádherný, víte, jak to prosvítá, je tma a těma prstama to takhle. A říká modlitbu a tatínek říká modlitbu. A potom děti utíkají k rodičům a prosí, ne, ještě dřív, tatínek, my to máme dneska, máme Bibli doma, ale ty žijí to znali, a tatínek řekne modlitbu, chvála ženy statečné. Tak, a maminka se, víte to, to mají po svatbě, to víte, co to s tou manželkou udělá, když ten muž děkuje za manželku. Já říkám vždycky, prvního roku to je samo. A to se ještě nehádaj. A když se něco dělá půl roku, když se dělá tři měsíce, tak je z toho návyk. Je to tak? Tak. Takže si potom, když se třeba chytnou, tak ale ta modlitba se říká, protože má význam. A děti na to koukají, maminka se narovná, usmívá se. A potom si kluci říkají, hele, máš táta taky? Náš táta každou sobotu děkuje Pánu Bohu za to, jakou má ženu a jakou my máme bezvadnou maminku. A potom ty děti to dávají, prosí o požehnání a to už nesvěl. Pak požehnání. Víte, my to máme takový zasutý nějak. Prefaci ke všem svatým misálu máme, všichni svatí ti žehnají a také my ti žehnáme. Ale v listě Židům, tuším 7.7, 7. kapitola, 7. verš, je řečeno, je jasné, že vyšší žehnánějšímu. Co to je žehnání? Tak jsme se učili v semináři, že vyprošování božích darů a ne, to je prosba. Jakou můžu vyprávět o Pánu Bohu, to má velikou hodnotu. A můžu prosit, prosím tě, Pane Bože, on potřebuje to a to. A to je prosba. Ale co je žehnání? Žehnání je, jak si... Ne, to je pořád, víš to, za tu zmrzlinu a za tý koláč a tak dále. Ale žehnání, že rodiče říkají. Bůh, my to tam máme, víte, hebrejština nemá časy, minulý, budoucí, co se stalo a co ještě se stane, ty časy nemá, ale ze souvislosti se pak na to přijde, o co kráčí, jaké situaci to je řečeno. A my to máme otrocky přeloženo, to aronské požehnání, a je tam, ať ti Bůh. A to je jako prosba, aby v budoucnu ti to Bůh. Ale požehnání je něco jiného. Požehnání je, Bůh tě obdaroval. A teď to je taková poezie hebrejská, tak tam znamená, ať to by Bůh obrátí svou tvář a tak dále, já to přeložím, tak, Bůh s tebou mluví, Bůh se na tebe usmívá, Bůh ti pomáhá, teď, bude v budoucnu. A Bůh tě objímá, a rodiče mají výsadní postavení u svých dětí. My jsme to trošku nějak, jsme to nenaučili ty lidi a žehná pan farář. Jako by se měli monopol. A já nemůžu nahradit rodiče. Rodiče mají výsadní postavení. Čím ho získali? Děcko má zánět středního ucha a maminka tahne děcko k tomu doktorovi, že děcko řve. Jo? Doktora má za vraha, máma ho drží, že jo, a hotovo, uleví se. Ale ku podivu, a to děcko může sebou mrskat a může kopnout maminku, třeba to se nepočítá, to je z bolesti, ale to děcko jde do náruče maminky. A neřekne, ty vrahu, už tě nechci, to až uvidí doktora, tak bude řvát, jenom ho uvidí, jo. Ale proč? Protože ty rodiče mají jaksi ohromný poklad z té péče. Mnoha měsíců nebo roků.
rodiče, ruce rodiče, tvář, úsměv rodiče, náruč rodiče je jedinečná. Tak. A Bůh má naše slova, až budete mít už teďka, říkejte požehnání tomu. Jo. Ale Bůh se, my se na tebe těšíme. Ty to taky říkali rodiče. Ježíši, my jsme se na tebe těšili. Jo, a říkali jsme, co ti všechno ukážeme. A jak je tady krásná krajina. Vypravovali si takhle. Tak, takže Bůh má ústa různých lidí, ale ústa rodičů jsou jedinečná a vy jste poslani, vy na to máte papír. Rodičovské požehnání nemůže nahradit nikdo jiný. A Bůh řekne, Bůh se na tebe usmívá a jak, nebo vidíme, jaký úsměv, no skrz ten úsměv rodičů. Bůh tě objímá a já říkám, a Bůh ti dává pusu. A to je jiná pusa, než až na dobrou noc ti dám pusu. To je, Bůh ti dává pusu. A my jsme to nenaučili a pak kluci k těm tatínkům, že jo, ten tatínek říká, a Bůh ti žehná tak jako Efraimovi a Manasesovi, to katolici ani možná nevědí, o koho kráčí, to byli synové Josefovi. To je něco. A maminka říká děvčatům, Bůh tě obdaroval, stojí při tobě, jako při Sáře a Rebece a Rút. A to ty děti slyšejí. Představte si, takhle oni žijou. A Ježíš to nasál. Prostě mít přítele, mít Pána Boha. Oni vědí, že... pořád říkám lidem, prosím vás, u nás doma není Bůh méně než v kostele. Já nevím, že my jsme zavřeli Pána Boha do kostela. A já vím, co to znamená tělo Páně tam a proč a co a jak. Ale to je jiná záležitost. Ale Bůh s námi doma není méně než v kostele. Taky tam je vzduch. Většinou vzduch nevnímáme. Ale ty Židi se učí a my se to učíme vnímat Pána Boha u nás doma. A on není naším hostem. My jsme u něj. Bydlíme spolu. Bydlíme spolu s Pánem. Kde jsem já, tam je Bůh. A to je velikánská kultura. Pardon. Takže v tomhle Ježíš vyrostl. Tak to je první dobrořečení. Druhý dobrořečení je nad slovem Božím, že Bůh nám vypráví, učí nás rozeznávat dobro a zlo, spravedlnost a nespravedlnost. No, víte, rozpoznávat lidi. Jsou lidi taky, nejsou všechny hodní lidi, že jo? To není jen tak. Pane, Ježíš řekl, což tě povím, dejte si pozor na některé lidi. Někteří jsou vlci, svině, čupky, zmije a nejhorší je vlk v rouchu beránčím. A to nejsou nadávky, Ježíš nebyl vulgární. To je diagnóza. To je diagnóza. A my se máme ptát, víte, který lidi? Říká, Herodes, to je liška prohnaná, řekl Ježíš. To neznamená, že bych měl nenávist. My nemáme nenávist. To na to se člověk tak si povznese. Tomu rozumíme, ale máme pojmenovávat. A Ježíš říká, pozor na ty lidi, varuju vás před něma. A když můžete, tak se jim vyhněte. A oni vědí, co to znamenalo, že pes, pro ně nebyl pes domácí mazlíček. Pes nesmí, pes byl zvíře nečistý. Víte, co všechno taky pes sežere, jestli to doviděli. Jo? Na co přijde. Tak. A takže oni by nepohladili psa, to bylo zvíře nečistý. Vlk teprve se nemůže hladit, zmije taky ne. Kdo byl vlk v rouchu beránčin v Ježíšové době? Například Kajfáš a Anáš. Zbožný velekněží. Skoro bych to řekl to obrazně, každý den v kostelíčku. Podívejte se. A taky já, víte, někdy Petr řekne, Ježíši, ty seš syn Boha živého. A řekl, ano, máš u mě jedničku. A za chvíli řekl, Ježíši Kriste, proč bys měl být ukřižovaný?
A Petr řekne, víš, že mluvíš jako Ježíš, Satan? Ježíši. Ježíš řekl, pardon, Petrovi, Petře, víš, že teď mluvíš jako Satan? Víte, Satan má své lidi v kostele a já musím dávat pozor, abych to taky nebyl já. To i svatý Petr, to tak je, máme v sobě všelijaké démony a více tváří a to máme kultivovat a máme nasávat toho Ducha Božího a to je veliká kultura, pěstovat si svou osobnost a vztahy podle Ježíšových pravidel a podle toho umění. Tak pozor na tyhle ty lidi. Víte, aby jsme nebyli naivní. Já jsem měl štěstí. Táta byl za války v koncentráku, no tak to víte, v koncentráku, víte, když jsem byl v továrně, tak potom jsem byl na vojně, vojna drsná. A za měsíc na vojně poznáte ty kamarády víc, než za rok v zaměstnání. Tam jste jenom s nima 8 hodin. Ve vězení za týden. Tak. Takže ty lidi, víte, jak to bylo s těmi Židy? Rodiče jim říkali, Židi, pozor, některé lidi jsou takový a takový. Bacha na to. A už tady přišli ty SS a vojákům a policistům se nedívej do očí. Oni měli zkušenosti z pogromu. Tak. A potom Mengele a... Hele, kolik je rok? 14. Musíš říct 17. Takhle se to rovnej. Je ti 17. Musíš lhát. Řekneš, že jsi zedník. A některý měli štěstí a ty, který byli bystrý, jo? A my jsme měli to štěstí, že u nás doma 50. leta a naši nám říkali, jak to je s komunistama. A řekli trojka, nebo pak byla pětka, komunisti, a ty určovali, kdo bude kulak, kdo půjde do vězení, kdo, který děcko půjde do školy, který nepůjde do školy. Pozor, jsou tady fízlové. A naši neměli nenávist k lidem. A můj táta, který nepřežil málem koncentrák, to bylo pro mě zvláštní, že neměl nenávist k Němcům. To já jsem vyrůstal v nenávisti vůči Němcům, že jo? A on ne. Ale my jsme byli, víte, chytali jsme rozumy. A když jsem byl vysvěcený, hned druhý den jsem páchal trestnou činnost. Protože my jsme nesměli sloužit mši někde jinde, kde jsme neměli, a s mládeží a biblické hodiny. A já už jsem se těšil, jak budu páchat trestnou činnost, samozřejmě, že jo? Tak. A to bylo, víte, na mši byly 3 roky, jo? Tak a teď s mládeží, ale to byla konspirace, pak jsme tiskli a roznášeli samizdat. A já jsem to rozdělal. A jsme se scházeli i s kněžími, koho pozvat a koho nepozvat. A vycvičil jsem si na to čuch, protože to víte, potom studenty vyhodí ze školy, jak to není jen tak. To není jen tak. Takže my jsme si na to vycvičili čuch. A když pak byly seznamy spolupracovníků z tebe i kolegové, ani jedno jméno mě nepřekvapilo. To byla jaksi otázka, víte, přežití, se naučit čuchat. Můžu se splíst, samozřejmě, že se můžu splíst. Skočil jsem na špek některým lidem, který mě někdo doporučil, tak jsem na to dal a pak se zjistilo, že to je vedle. Ale prosím vás, tomuhle všemu, Židi nejsou naivní, mají svou zkušenost. Víte, co my se všechno učíme z písma, teď tam byl Eleazar z druhé knihy Makabejské, vdova s těmi 7 syny. Pane, takovýhle hrdinu. Mnoho jich přišlo o život, samozřejmě. Že? Mrzí mě, že i dnes jsou v církvi pronásledovaní lidi. Velice mě to mrzí. Tu se o mě něco říká. A naše slušnost, Ježíš to věděl. Proto nás učí. Podle sebe soudím tebe. Pozor, to je vlk. Všímej si, kdo je zmije. Jak se to pozná? Podle ovoce. Podle postoru. A když Ježíš řekl, že ho jaksi zlikvidujou představený církve, tak Petr říkal, Ježíši, prosím tě, to neříkej. To bys jim podsouval. To bys jim podsouval. Víš, jak bys si o něch mohl myslet, že velekněz, náš velekněz, že by mohl Mesiáše. No to se nezlob, ale.
Víte, a to není podezřívavost. To není, že druhýho si někam zařadím. Ale pozoruju, jak se kdo chová, a když to je napínavý, a život je napínavý, tak musím volit. Kdo, a pozorujem, kdo se jak chová, a z těch si vybíráme přátelé. A s nimi si třeba porovnáváme své názory. Tady jsou lidi, kteří obstáli za minulého režimu. V náročných situacích. A to jsou přátelé. To je něco. Neznamená to, že se nemůžou mýlit. Porovnávám si s něma názory. Porovnávám si názory se slovem Božím. A Ježíš, který je nadmíru laskavý a nabízí každému hříšníkovi šanci, tak ale není naivní. O Herodesovi řekne to a to. O Kajfáši řekne to a to. O farizejích řekne, jejich jednání je pokrytecké, je špatné, mají tvrdé srdce. A není to provinění proti lásce k bližnímu. Tak, řekl jsem to hrozně moc. Neřekl. Je to kousek, ano. Jsem neřekl závěr toho příběhu s tím toho do dneška nezaplatil ty koruny. No tak. Ne, ale ten příběh není uzavřený. No, je stále otevřený. Já jsem mu řekl, mladý muži, oběd vám počítat nebudeme. Zaplatíte mi 800 korun, 830 korun za nocleh, a mi vrátíte. Čas vám počítat nebudu. Moje cena má hodnotu 25 tisíc. Já to nikomu neúčtuju. Za hodinu musíš. Aha, 25, no řekl, hodina má cenu 25 tisíc. To jsem se naučil tady na Masarykově univerzitě, tam jsem si to takhle to napadlo. Dobře, počítat. Když já někoho vyslechnu, dámu, tak to má hodnotu 25 tisíc. Ať spím nebo bdím, moje hodnota, když si dopřeju hodinu spánku, takhle. Peníze můžeme dostat, vydělat si, najíst nebo ukrást. Neplatí to o času. Čas je hrozně cenný. Tak, když si dopřeju hodinovou vycházku, to je jako bych si koupil kabát za 25 tisíc, to by se mi líbilo. Jo? Já si udělám takhle dobře. Já si takhle vychutnávám život. Já nikomu neúčtuju tu hodnotu. A řekli jsme, kolik maminka, a to je málo, to by jsme o perce dali 200, jo? Maminka, to je k nezaplacení hodina. Vy, co máte děti, si dejte 30 tisíc. Vám to pomůže k tomu, jak si budete vážit, jak si, mě to pomohlo, jak hospodařím. Rozumíte, to má ohromnou cenu. Ale někdo se s námi, někdo nám jiný čas, vyslechne nám. To, že Bůh nám něco říká, počkej, Bůh říká to a to, to je pro život. Každou neděli s námi Kristus stráví slavnost, slavíme to přátelství. Co to je u nás v kostele? Lidi mají rádi dlouhou hospodu a dlouhý hokej, ale krátký kostel, myslím tu bohoslužbu, jo? Co to je zač? A když je hokej a on to je nerozhodný, tak je, hoďte korunu a hotovo. No ne, to se tam bude, ne, a pak jsou, prodlužuje. No samozřejmě, ne, a nikdo řekne, ale mě už to nebaví, já to nemám čas. V kostele, co? Prosím vás, my jsme to neobjevili. Jak to, že ne, kde jsme, do čeho se nutíme, chutná nám modlitba, nebo nechutná, nebo? Já, mi naště říká, když ti to nechutná, víš, to máš větší zásluhy. Já to vůbec nechápu. A proč se neuvaří dobře? Jste připálený na to slepicům. Já, ale pojď, já tě naučím vařit, aby nás to bavilo. Ale podívejte se, v čem Ježíš vyrostl. Podívejte se, jak chodil, jo, jakou... Ale když hezky, když já jsem z královského rodu. A těším se, že Bůh takovouhle... Tak když já jdu, jo, to je modlitba. Samozřejmě, že jo. Cokoliv. A to vám ještě řeknu. Jo, tak nějaký rabín měl nejlepšího žáka a řekl, hele, já už ti nemám co dát. Je. Žádný konec, no. A ještě tohle, jo? Nebo příště? Ne, já jsem říkala k tomu, že příběh nemá konec. Ale počkej, to je otevřený. No tak kluk, laskně mu šel a teď zad už ne. Peníze nemáme. Ale že jsi ho nevyrazil hned. Že jsi pro něho jel. No ne, to jsem musel. To nelze jinak.
Já jsem mu věnoval 3 hodiny, dobře, něco jsem mu řekl, byl jsem na něj dosti přísný. Řekl jsem mu, co jsem mu věnoval, dobře. A žijte, chlapče, jo? Naučte se a tak dále. A nic neznamení. No, ne, tak zas k tomu chlapu. A teďka prej už se nějak zase chytnul. Kežby, tak to je. Ale prosím vás, takže ten rabín říkal, hele, já ti nemám co dát, ale tamhle slovutný rabín. On je hostinský, víte, protože ty rabíni měli řemeslo, to vyučování náboženství, to byl vedlejšák, to měli apoštolové taky, Ježíš taky. Taky brzo bude. Jo, už to taky brzo bude, to přijde. A tak, on je hostinský, a buď tam 3 měsíce a zjistit, co je pro něj nejdůležitější. Koukal, koukal, nic zvláštního neviděl. A den předtím řekl rabíne, rabi, rabi, co pokládá za nejdůležitější? A on řekl, já velice dbám na to, aby hosté měli čisté nádoby, pečlivě mají nádoby. O to. My tomu rozumíme, protože jestli já pečlivě zaprvé řekneme sklenice, ne, to naši předkové neměli, a je to pro ty hosty. A my víme, že Ježíš povýšil jakoukoliv práci, že to je, co kterémukoliv člověku udělám. Meješ schody, to je posvěcování světa, to může být modlitba, čistý nádoby. Exupéry řekne, už jednáme na úrovni velvyslanců. Rozumíte, jak se nám povýší život, jak nás to těší, jakou to má hodnotu. Jestli zase koukám na tu maminku, že jo? Samozřejmě, že bude chovat tady, bude si chovat svoje děťátko a bude z toho nadšená a bude z toho užívat. Čekáte první dítě, bych typil, jo? Dobře? Já jsem takový zvěrolékař sám sobě, tak já to mám oko trochu. Tak. Vy budete žasnout, co se ve vás narodí, ten cit k těm dětem, já o tom jen rozjímám. Já jsem žádné děti neměl, jenom 4 psy, jo. Neporodil jsem je, samozřejmě. Ale to budete, to koukejte, víte, co, čeho jste, ta náruč, to je. Teď jsem utek zase. Takže, cokoliv děláme, to je, poslouchejte, my jsme královský synové a dcery. To je zadarmo. Jediná podmínka, že nikomu neupřeš tu důstojnost. I Hitler je synem božím, zločinec. Hitler nesmí do nebe, protože by se ho tam báli lidi, anebo ty oběti by byly poníženy, jo? Že tam je ten jejich vrah. Šavel nemohl mezi Ježíšovi učedníky, ale stal se, on se obrátil, a mohl být Ježíšovým učedníkem. Kdyby se Hitler obrátil a byl z něj nebešťan, tak tam může být. Ale musí se napravit, to je náprava. Židé tomu říkají náprava světa, mohl bych to říkat hebrejsky. Tak, tikun, tak. Takže Hitler by potřeboval popravit škodu, to je jedno, tak se odprásk, lepší bylo, kdybychom ho pověsili. Ale my ho nebudeme nahýho tady tahnout džipem po Brně, To ne, má svou důstojnost, to jim nikdo neveme. Je to zločinec, nesmí do nebe. Ledaby, kéžby. Ale náš život je povýšen na novou úroveň. Cokoliv děláme. Ó, to je závratný, to je krásné. Nás to těší, nás to baví a jde to samo. Jenom se to malinko přiživuje. Renato, já jsem strašně mluvil. Tak jestli máte dotazy někdo, tak prosím na mikrofon. Jsem je tak vyčerpal. Ne, on si to rozmýšlí. No já nemám dotazy, ale napadlo mě k tomu něco ještě dodat. Na mikrofon. Já nevím, jestli si mohu dovolit tady při tomto, nebo po tomto úžasném sdělení o tom, jak
chválit Boha a velebit Boha, jestli si mohu dovolit ještě něco dodat. Ale napadl mě citát z jednoho žalmu, kde je řečeno, hledá Boha, kdo odkládá skutky temnoty. Čili když klidně místo toho hledá Boha, se dá říct chválí Boha, nebo k Bohu jde, kdo odkládá skutky temnoty. A teď teda to každý se můžeme o to snažit a každému z nás se to může tu a tam dařit. Odkládat skutky temnoty, čili jdeme k Bohu. Chválíme Boha. Pak ještě mě napadlo, že když jsem byl mladý, tak mě připomněl to bývalý student, vždycky na otázku, jak se máte, profesore, tak jsem řekl, mám se rád. A teď jsem poslední dobou už zásadně říkám, mám se na pozoru. Jak se máš? Mám se na pozoru. Ale po té dnešní přednášce budu říkat, já jsem se tady poznamenal, dostávám radost a dávám ji dál. Na otázku, jak se máš, dostávám radost a dávám ji dál. Děkuji. No já bych řekl, puchně Mara, představte si, že mě, že vás mi nedělá potíže, jo? Ale že já se znám, že mě to je pracný to objevit a připustit si to, dovolit to Pánu Bohu a dovolit sobě. My jsme lidem výkonu, že kultura je na výkonu, ale Židé řeknou, moudrý je ten, kdo ví, že jeho cena nespočívá v jeho výkonu, ale v pozornosti, kterou mu věnuje Bůh. A Bůh umí ocenit výkon. To teda jo. A chválí Ježíš, chválí a tak dále. A máme podobenci ohřívná, kdo jiný, Bůh umí pracovat, tak ocení jakýkoliv výkon. Ale naše cena, takže první je, a to je, když se to podaří, a měli jsme štěstí na rodiče, tak jsme dostali ohromný vklad. Víte, já celý život, naši už jsou teda na věčnosti, já s toho čím dál víc žiju. To je bohatství. A to je grunt, a který se nedá vyčerpat, její vztah nám trvá. A štědrost Pána Boha, nezměřitelný. To se nám žije na světě. Samozřejmě, že nás taky okopávají lidi a potrávají nohy a ubližují, tak počurávají, to je pravda. Ale vedle toho jde, aby jsme si všímali, co nám taky dává Bůh, aby jsme neměli pocit, že jsme žebráci, že jo? Já mám prázdný kapsy. Tohle nám nikdo nemůže vytunelovat. Tak. Tak já se zeptám, jak říct teda našemu spolubratru, že vlastně je to dobrořečení antidepresivem, tak jak jsi to nazval tu předávku. Aha, jo. No protože podívejte se, když já koukám na ty, to je tak jako ochutnávka vín, jo? Se nesmí přehnat. Ochutnávka vín se nemá přehánět. To dobrořečení se, tam není strop, z toho není opice. Ale tak to je jako ochutnávka vín. A ta ochutnávka, když jich je hodně, tak se musí jenom malinko, ne? Já bych řekl, že jako půl kávové lžičky, ne? A jo? A to, no to ještě, a tak dále. A samozřejmě, ale když já takhle po půl lžičkách celý den ochutnávám, tak ono to se mnou něco udělá, no? On mi to narovnává. A mě do zpěvu, já si skoro každý den si zpívám nebo si pískám, je člověku do zpěvu, je mu do tance. Ještě v mém věku já mám někdy potřebu utíkat. Jako z radosti, znáte to, ne? A tak. Takže, už mi to přejde brzo, už o to přijde. Ale, takže rozumíš, když já si všímám těch pozorností od Pána Boha, no tak to mě narovná. A působí to jako antidepresivum, neboť v tom je ten Duch Boží. No ale to jsem já, ale já se ptám, jak to předat tomu, aby tomu věřil i ten můj třeba kamarád, nebo ten, co se ptá. No, jak to předám?
uvidí nás, že... Předat se to nedá, že jo? To musíš ochutnat. Ale myslíš, že to je samo, nebo... Pro mě to je... Ne, pro mě to je... Já jsem přišel na to, že tady nejsme sami. A povídal jsem si s klukem tady příletím nad pomerančem. A říkal jsem, tak z čeho se na pomerančovníku uroděj pomeranče. Tak to, hlína, vzduch, voda, teplo, světlo. Tak. A pomeranč dostal program a urodí se to na něm. Citrovník má trošku jiný program. Švestka taky jiný program. A my ale nemáme ten program. Na mě se to neurodí, a to neumím udělat. A člověk dostal jiný program. Ten Jáchym ze třetí nebo čtvrté třídy mě řekne, a protože on ví, že země byla tady žavá koule a nebyly tady žádný rostliny ani. Jo, a od koho to dostal? No, od toho programátora. Tomu on trošku rozumí, táta je taky ajťák. A potom řekl, hele, a kdo Bůh? Kdo dal program Pánu Bohu? A já jsem říkal, no to je první programátor. Tak zatím mu to stačí, jo, ve čtvrtě třídě. Zatím uvidíme, jaký bude mi další otázky. Tak chcete se ještě někdo zeptat? Jako schalský člověk celkem dobře vím, co je to ranní kapka rosí a co je to vánek a tak dále, co člověk potká, když vyrazí ven. Vím, co to je, když to člověk potkává přímo s lidmi. Ale prostě dnešní mladí se na ten svět dívají prostřednictvím počítače, prostřednictvím Facebooku. Oni po tohle všechno přicházejí. Co s tím? Jsou to naše děti a jsou to naši vnukové. Židi neměli nic než svitky Bible v synagóze, svou paměť a svůj zájem. A to v nich probouzelo klást, bo tou klást otázky a objevovat. A staří jim vypravovali. Naši rodině se vypravoval. Děda vypravoval. Nevím, ale některým Židům to ještě funguje. V některých rodinách to funguje. Mě mrzí, víte? Přijdeme do kostela, jsem to dopředu avízoval. Druhá kniha Makabejská. V kostele se čte jenom úryveček. Matka sedmi synů a ty tam umučený úryveček. Já jsem říkal, prosím vás, přečtěte si to na příště. Když jdeme na film vážný, tak si o tom něco přečteme. Když jdeme na operu, tak si radši přečtu ještě libreto, protože už si tak přesně nepamatuju. Když jdeme na koncert, tak máme čas, potom z toho člověk něco má. Čte se úryvek, prosím vás, kdo tomu může rozumět? A řekl jsem, že muslimové se chvějí. Mnět! Představte si, že jednou řekl, hele, to je starý Elázar, až se s ním potkáme. To je matka těch sedmi synů, jmenuje se, tam to není napsaný, a my vám řekneme jméno, tak to je táta, a tetky do sebe strčí, řekl, ty kdo to je? A my řekneme, jo, to seš ty, víš, jak jsi mě ovlivnila, já jsem ti od malinka fandil. A představte si, že k nám přijde, řekneme sousedka na návštěvu, nebo vnučka, a babička řekne, víš, co jsem četla? Já jsem z toho celá pryč. Jak ta máma s těma, a ta máma říkala, ne, neboj se. Víte, a to není nějaký hrdinství takový, to indiánský, že jako se jim nehnul, to oni řvali bolesti třeba. Ale oni věděli, že Hospodin je pro ně ten, který
bolest je bolest, to. Ale oni toho byli. A jenom někdo má k tomu hrdinství. A nebo každý Ježíšův učedník může zakusit něco tak nadpozemského a tak silné přátelství s Pánem Bohem, že řekne, ne, to bych nemohl Pánu Bohu udělat. Přišel krajský tajemník a to byla nakládačka. A já jsem řekl, pane tajemníku, podívejte se tak, aby bylo jasno, jo. Máte smůlu, už tady byl jeden. Pamatujte si, vy nejste mým nadřízeným. Možná vás v něčem poslechnu, v něčem ne. Ale mým šéfem je biskup, ten je daleko, ten je tam v Trmici, Očenáše. Ale hlavním šéfem je Ježíš Nazarecký. Aby bylo jasno. Já jsem to měl samozřejmě lehký, protože když jsem se učil třetím rokem řemeslo, tak jsem měl 800 korun. A pak jsem ještě, já nevím, kolik let asi 10 let jsem studoval, jak jsem byl farářem, a měl jsem 600 korun hrubýho, 585 čistýho. Tak, pak jsem dostal faru, ruina, vždycky jsem šel na nějakou další ruinu, ale těšil jsem se na tu trestnou činnost. Dobře, kariéru jsem nemohl dělat, to bych musel vstoupit do Pace Interis, nebo se šmrdolit u těch mocných, to mě vůbec nebavilo. A říkal, pane tajemníku, když mě seberete souhlas, já si polepším. Já jsem rozděloval od vás ušilí, víte, já mám řemeslo. A nebudu muset spravovat 15 nebo 14 kostelů a 4 fary. O mě pomůžete. Jsem byl svobodný. Později jsem už tak svobodný nebyl, protože já jsem se stěhoval 10krát, lepší 2krát vyhořet, než se jednou stěhovat. To je hrozný, ale to bych mohl vyprávět, ale ještě na další ruinu, jo. Když vás zbičovali, tak za měsíce vám záda zahoje, ale opravit faru, která je v ruině, 2 roky nucené práce. A já do dneška mám takový děsivý sny, že mě pan biskup stěhuje. A už mi to nehrozí. Ale toho, víte, to bylo velice krušné. Tak stěhovat se znova. Jsem to zažil na Slovensku, že přítel, farář přes 60, skvostnej, a on biskup ho v těchto letech stěhuje. Zemsty. To je hanba. To je zločin. To neviděli byl důvod, by něco provedl, nebo samozřejmě to je. Tak, ale, samozřejmě, že jsem to měl lehčí, protože třeba nemám děti, že jo. Ale taky, já jsem ty študáky chodili a nebylo to jen tak, nechtěl jsem jim způsobit nějakou újmu. Ale sám jsem byl svobodný. Tak. Už to musíme. Děkuji vám velice za pozornost. Byl to kousek. Prosím vás, je to nádherný a je to, potřebujeme přemýšlet a dětem objevovat to, co jsme objevili a necpat jim třeba modlitby, kterým nemůžou chutnat. Nemůžou. Potřebujeme tomu rozumět, ale se ptá. Ptejme se. Kdo se ptá, ten se dozví. Pamatuju si větu od pana profesora Smekala, už to je přes 20 let. Otázka otvírá dveře odpovědi. To mám od tebe. To už si nepamatuju. Jo, napsal jsem to do knížky. Tak ještě než... Citoval jsem tě. Než teda končíme. Já bych chtěla říct, že Jana tady má, kdo ještě nemáte, já si myslím, že většina z vás asi tu knížku má. Měl jsem štěstí na lidi, takže tady může aj s podpisem Václava. Děkuji vám, že jste přišli. Pak bych vás chtěla pozvat na další přednášku. Za 14 dní bude tady psychiatrička Jana Hajková, takže můžete si vzít tam letáčky, plakátky, kdybyste měli tam dát. A prosím taky, jestli byste nám mohli přispět na naše přednášející, protože na to nemáme moc prostředků, abychom zvali zajímavé lidi. No a úplně naposledy teda chci říct, že Václav měl nedávno krásné jubileum. Takže bych mu chtěla popřát všechno nejlepší tady za nás.
ještě jednou. Váží tu cestu z Letohradu a že nás tady vždycky tak občerství a potěší. Škoda, že dneska teda zrovna ten Laďa Herián je v Žabinách, ale vám všem děkuju, že jste přišli. Poslouchejte, Ladislav Herián, to je úžasný člověk. To je svatý člověk. Vyšla mu teď další knížka Exotem na této zemi. Začal jsem to číst, u každé kapitoly jsem brečel. Nádherný. Teď vyjde ještě knížka rozhovoru vašeho rodáka, Brňáka, Jana Rybáře, jezuity, 85 let. To je nesmírně laskavý a milý člověk. Mně se to deník venkovského faráře. Já jsem dělala korektury, tak to mám přečtený. Je to úžasná knížka, jmenuje se to Deník venkovského faráře. Vyšlo to v té edici, můžu takhle se to počít, Vyšehradu, těch rozhovorů, zase to dělal Josef Beránek, což je úžasný novinář, takže se umí ptát. A je bezvadný, že Jenda Rybář seděl v 50. letech, takže rozhovoril se od dětství až po současnost a je to odvážný, statečný, už mluví pravdu, protože říká mu 85 a nemám už co ztratit. Takže si to určitě kupte, nebo jako vánoční dárek to doporučuje, to je jedna z nejlepších knih, které teda letos vyšly. Teď vyšla ještě knížka Františka Skřivánka, farář, který, ne, výborná knížka, no, ale... někteří ho znají, protože tady jsme pečovali o nějaké jogíny, také brněnské, nebo křesťany, kteří cítili jogu, ale vzácný člověk, dobře, ale to se dá jen dohledat, koho by to zajímalo. A pak vyšla knížka Josefu Kordíkovi, to je velice statečný člověk, farář, chartista a kniha, která mohla vít, napsal knihu, která kdysi nemohla vít. A to jenom vám říkáme, máte 4 tipy na Vánoce, na knížky. Skvělá literatura. No a určitě si nenechte ujít toho Ládě Heriána, protože my jsme ho pozvali, bude tady v přesun potom, takže... To určitě přijde, to bude jiný kafe. Tak, ještě jednou vám děkuju za pozornost, na shledanou, mějte se.